Myslíš fakt? A kdo jsi? Jágr. Ty nejsi Jágr. A kdo mě jí dáš, nebo co? Hašek. Ne. No ale dělej! Dej ten gol! A nic neumíš! Dej tam gol! Kam to dal? Hej, až punt? Ne! A kde se to zastavuje? Hašek! Mále mě do huby, mále! Už ne.